sovečky. Už máte nový iPhone? A ty vaše Air Maxy? No ty jsou vážně awesome. Byli jste dnes ve Starbucks? Na předražený kávě? A dali fotku na Instagram? Kvůli internetový slávě. Hej, sakra lidi, otevřete oči, zkuste být taky trochu originál. Tenhle život vás za chvíli upočí, tohle vaše chování asi nedá. Hej, sakra lidi, otevřete oči, zkuste být taky trochu originál. Tenhle život vás za chvíli upočí, tohle vaše chování asi nedá. V oborech je ode dneška kolekce nových hadrů. Musíte pro ně rychle běžet. Až jste pro srandu. Z rodičů prachy taháte. Jste rádi středem pozornosti. Přitom sami nic nemáte. Ani kam přednosti. Hej, sakra lidi, otevřete oči, zkuste být taky trochu originál. Tenhle život vás za chvíli upočí, tohle vaše chování asi nedá. Hej, sakra lidi, otevřete oči,